vole, tam máš 3 cm od toho kola, ty krávo. Já musím na druhou stranu. Dobrý! Ty budou na vyhození! Konec! Co já? Co je profesionále? Konec! Co to je? To není od tebe, ne? Ty krávo, ty... Tak to se natočíme. Jo, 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 tak... Ano. Ty vole, dobře. Ale vybral si... vybral si dobrý povrch si vybral, Filipe. Hee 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 hee.